Když se řekne Valentín, spousta lidí reaguje. Je to den, na kterým se obchodníci shodli, že z nás, obyčejných občanů, vytáhnou daleko více peněz. Takže si vymysleli takovou hovadinu, jako je například Den lásky. Hezký. Až na to, že to není vůbec pravda. Ale pojďme na to hezky od začátku. Den svatýho Valentína v podobě, v jakým ho známe dneska, má původ ve dvou legendách. Ta první je o starověkých Římanech, který oslavovali svátek Lupercaila. Tam si z urny lásky chlapi vytahovali lístečky se jménem ženy, kterou pak měli po celý následující rok milovat a milovat. Druhá legenda pochází také ze starořímských dob. Tehdy Claudius II. Zakazoval svým vojákům partnerky, aby nebyli na nikoho fixovaný a neměli potřebu odcházet z války. Ale kněz Valentín tyto vojáky s jejich tajnými partnerkami potají oddával, čím si teda potom zasloužil trest smrti. No a 14. února byl za tyhle ty činy popraven. No a od té doby je tenhle ten den známý jako Den svatýho Valentína. Víte co, já tak trošku rozumím všem, který tenhle ten svátek nemají úplně v lásce. Jo, všude to je samá zamilovanost, srdíčko, plišáček a povídání o tom, jak 14. února. Jo, chápu to. Pro člověka, který je single, tyhle ty keci jsou prostě hrozně otravný. Ale v tuhle tu chvíli bych se nejspíš chtěl řídit heslem žij a nech žít. Kdo ve Valentínu vidí smysl a přináší mu to nějakou radost, ať si to slaví. Pokud vám to přijde jako blbost nebo jste sami, tak to prostě holt neslavte. Valentín není žádná povinnost, je to jenom příležitost. Jedna z mnoha příležitostí projevit partnerovi svoji lásku. No jo, ale nabízí se otázka, jak tu lásku svému partnerovi co nejlépe vyjádřit, jak by mělo vypadat to úplně nejvíc ideální rande. Já se představuju tak, že třeba spolu někam zajdou, nějakou procházku, do nějaké restaurace nebo tak. Celý den jen pro sebe, jenom my dva. Hrát různý hry. Jste s tou příznivou duší a oslavujete to, že se máte rádi. Mít čas sami na sebe, v tom partnerství. Dělá jakýkoliv kraviny nás napadnou. Třeba i na nějakém místě, jo, prostě, které vás spojuje. Něco netradičního. Dorát, natáčí videa. Koupit si mekáč, jít domů, pustit si film a být doma. Holka by měla dostat jednu růži. Třeba nějaká noční procházka. Nakonec to zakončit jezením čokolád. Aby prostě oslavili to, že jsou vlastně vůbec spolu a že vlastně měli to štěstí, že se potkali. Takže víno, pizza a margarovky. 100 lidí, 100 chutí. Neexistuje recept na ideální rande, protože každému člověku udělá radost něco jiného. Pro někoho to můžou být květiny, pro jiného bomboněra, pro někoho nějaký romantický výlet. Vy znáte svoji drahou polovičku úplně nejlíp, takže prostě buďte přirozený. Nemá cenu Valentína zbytečně moc hrotit a přikládat mu až moc velkou důležitost, protože tenhle ten svátek není důležitý. Dokonce ze své vlastní zkušenosti vím, že když se na něco až moc těším a něco až moc hrotím, tak výsledek není zas až taková krasojízda, jak jsem si původně plánoval. A co mně přijde jako vrchol naprostý absurdnosti, je to, že si lidi hledají partnera, aby měli s kým toho Valentína oslavit. Mně by se měl slavit tak jako každý jiný den, protože když někoho milujeme, tak ho milujeme celý rok a jedno, jestli je to 1. máj, 14. únor. Milujeme ho prostě celý rok a tu lásku bychom si měli projevovat den o denně. Ale pojďme teď k něčemu vážnějšímu. Rok co rok je v listopadu oproti zbytku roku zvýšená porodnost. No a když do toho zapojíme trošku té matematiky, tak doba těhotenství 9 měsíců. Listopad 11. měsíc, 11 minus 9, to je únor, 14. únor, den svatýho Valentína. Já mám pocit, že to nebude asi až tak úplně náhoda. Jasně, otěhotnět, mít mimčo, přivíst na zem nějakého svého potomka, to je krásná věc, ale krásný to je jenom v případě, že to chtějí oba dva partneři a oba partneři jsou na to svým způsobem připravení. V roce je pak už jenom jeden měsíc, který svojí porodností listopad překonává. A to je září. No a když na to budeme matematicky úplně stejným způsobem, tak je docela zábavný si uvědomit, že my všichni, co jsme se narodili v září, já jsem se narodil v září, tak jsme možná, ale fakt jenom možná, mohli být vánočním dárkem. No a pokud jste narozený na přelomu září a října, tak je možný, že jste taky jenom silvestrovským omylem. Neříkám, že musíte být, ale je to možný. No, každopádně, pokud do této statistiky nechcete svého potomka taky zařadit,
Není na tom nic špatného, ale pokud nechcete, tak je fajn mít na svatýho Valentína, Vánoce, Silvestra nebo kdykoliv jindy v roce u sebe tohle. No a jak už jsme se posledně bavili ve videu, na kterém jsem s Durexem spolupracoval, tahle ta záležitost vás neochrání jenom před otěhotněním. A proto na závěr přihodím ještě jeden fun fact. Riziko nakažení pohlavní nemocí v den svatýho Valentína je naprosto stejný jako v jakýkoliv jiný den. Ono možná taky nebude úplně náhoda, že den svatýho Valentína neboli Valentine's Day má stejnou zkratku VD jako Venereal Disease. Neboli pohlavní nemoci.